Dobrý den. Máte volno? Jistě. Nastupte si. Mohl byste mě pomoct se zavazadly? Kam to bude? Počkejte, já jsem zapomněla jméno hotelu. Musím se podívat. Je to Grand Hotel. Grand Hotel. Mm-hmm. V pořádku. Kolik zaplatím za jízdné? Bude vás to stát asi 250 korun. A jak dlouho bude cesta trvat? V tuhle dobu není velký provoz, takže za 10 minut jsme na místě. Děkuji. Horko, vidíte? Ano. Jo. Uf.